Tady je to samý hřib. Tady jsou mochomůrky, tady je třeba bedla. Hen je hromada klousků, tady je to plné hřibů. Hen jsou další hřiby, tady jsou další mochomůrky. Jdu na to. Jo, dívejte se, tady to roste normálně u cesty. Jo, já tady otevřu dveře a tady to roste u cesty, ty bedle. Já už je nezbírám. Roste to tady normálně podél cesty, všude.